Takže čau, jsem Erik, já vás vítám u nového videa. Dneska jsme tady s Rysem na Qplay. Hrajeme tady Skywars. My jsme točili už dvě videa, ale na jednom se nám takhle pokazila kamera. Prostě mobil se nám furt kejval, takže jsme to vypli. A teďka tam přišel Rysův bratr, takže jsem se taky našla, že jsem to vypnul a teďka točíme. Jo, ale asi jste jako moc nepřišli, protože jsme to moc neudělali. Česky se refreshly. OK. Já se koukám teda. Mám 3 perly, to se hodí. Co mám vlastně to? Nechám. OK, a já jsem teda chtěla ještě podívat takhle rychle, co tady máme. Co tady mám na středu? Teda co tady mám na base? Tam těží bloky. Prut! A Ryšo, seš mrtvej. Počkat, ale ten kompas. Já přemýšlím, že si vezmu kompas, já se teďka podívám. Já na ten kompasu vidím, kde seš. Teďka seš rovně ode mě. Oh. Tentečko. Dík za diamantový boty, Ryso. Ne, počkej. Tak to ne. To jsi podělal. Jo. Mám 2 enchantedly. A jestli mi to hodil. Já mě malen zabil. A já jsem se mu pomstil. Teďka na sumo. Slyšíte zvuky aspoň u Rysa, no. Slyšíte hlavně, jak tady kůň někde jde. Jak baví zabíjet tady se, ty. Dejte prosím odběr. Řekl vám takhle, dejte mě odběr. Potom dejte odběr na kanál Dominik Brezna, nebo Dominik Brezna, nevím. Potom dejte odběr na kanál Krahulk a na kanál Marťas King 500. On taky točil natočil 4 videa, má 15 odběratelů, natočil 4 videa, 3 Hypixelu, Skywarsy, myslím všechny 3 a jeden Ultra Hardcore, kde ho zabil Iron Golem. No. Našel vesnici kousek od spawnu. Zabil ho golem. Že jo, Ryso, ty jsi to nevěděl? Ryso, ty mu taky musí dát odběr. Ty tady těm klukům musí dát odběr. Ne, já jsem za ním skočil do voidu, ale nakonec jsem vyhrál. Tak jo. Teď si zahrajeme. Jo, tady ten ohacera. Tady ten ohacera. Mini. Kdo to neví, tak já vám teďka řeknu. Tyhle hlavy. Já mu ukážu, můžete si jedat samozřejmě na hlavu, ale to není fér. Když jako mě Rysa není ani schopný hitnout, jo, ale hitni mě. Já se hitnu sám, tak to. Když teďka umíráme, tak můžu si takhle dát tu hlavu. A ona mě vlastně do hýlo, kamu já hořím. Já taky! Teď jdu sem. Co je? Tady nahoře. Jdeme na The Bridge. Taková nejlepší minihrad. Kámo, tady ty pávy, jo, to si pamatuju. Jak jsem si to fotil do Windows toho. Ne! Pojď. Mě nemáš chábr, pojď chábr. A tady seš pasti, chápeš to? No tak možná nejseš, protože já jsem skoro mrtvý. Ne, já se spadnu na vojdu! Já jsem se rodině netrefil. Myslíš, že ti to jako pomůže zlatý jabko? To se hodně míříš. Tamhle Rysa mě zabil jednou.
Ale já jo, 4x. Kámo, ty jsi tuhle tebe ne... Skladnou. Pojď si do mě. No jo. Kámo, já jsem si dal F1. Místo dvojitýho Bčka? Jo. Ne, místo toho, místo, že jsem si chtěl dát do ruky meč, místo, aby jsem klikl na jedničku, tak jsem klikl na F1. O, čau, jo, čene! Jo, čau, mi vydalo. No, to si děláš srandu, vás, on mě zabil. No já jo. Kolikrát jsem tě zabil? Nevím. Počkej. On mě zabil 4x, já jo 10x. Ryšo, máš to marný. Jo, já jsem se trefil tím šípem. Hormone, pavané. OK, teďka. Samozřejmě někdy s Rysem natočíme PvU. Jestli chcete, tak na tomhle videu musí být 10 lajků a natočíme s ním PvU. Když se chceš PvU? Tak jo. Natočíme někdy PvU. Jdeme na Skyhorsy. A v tom videu s tou motorkou, tak jsem se musel odhalit, ale nebojte. Dáme tam smajlíky místo našich těch obličejů. Ale představte si, v tom videu jsem říkal, že jsme s Kraukem našli ten takovej launcher, kde můžete dát vlastně Javu i na mobilu, můžete se připojit na SGčka, na Kveplay, na počítači prostě. Ale nejde tam Hypixel, ale možná kdybyste se přihlásili za koupený účet, tak tam možná i připojili na ten Hypixel, ale to samozřejmě jsme s Kraukem neskoušeli. My jsme to dělali ve škole, takže. Ne, já se spadnu do vojdu za ním. Ale já vyhrál jsem. Jo. Zahrám si tady tu nejnudější minihru. Ježiš. Myslíš si, že vyhraješ? Já jsem modrý. Jsi červený, ne? Kamo, já jsem Rysa hitnul 17x a Rysa mě 6x. Kamo, jaký skombo mi teďka dal? Kamo, já se do něj neumím trefit. Já tady prosím vás hraju na mám notebook, myš, kameru položenou na krabici od vláčku. Že nejsem schopnej si dát prostě semka vedle okna stůl, dát si na něj notebook hrát na tom a tady si dát kameru prostě na tu postel. Já toho nejsem schopnej. Kamu, už jenom 50 hitů. Už jenom 50 hitů ti musím dát. Kamu, ty mě... Pojď, kamu. Cípneš. Že ty už vlastně jednu vyhraješ.
hru vyhrál, aspoň jednu? Myslím, že párkrát, jo. No já myslím jako v tomhle videu. Ne. To ne. Tak já jsem teďka vymyslel, že když vyhráš aspoň jednu hru, tak ti musím koupit, co ti mám koupit? Prostě když vyhráš jednu hru, nějakou, když vyhráš aspoň jednu hru, tak ti musím něco koupit, ale já nevím co. Co ti mám koupit, Trish? Já ti koupím. Třeba podložku k myši, aby se mě hodila někdy. Já používám místo toho starý prostírán. Podložku k myši. Já jsem nemyslel zrovna jako věci, já jsem myslel nějaký jídlo, víš, nebo nějaký bon, nebo něco takového. Já jsem jde zaskákat parkour, který neumím skákat absolutně. Je parkour, já chci parkour, kde je parkour, já chci parkour, kde je parkour. Jo, nice. Kmenu muzika, ne. Já jsem teď jako dostat pryč. Jsem blbej, nebo můj počítač je blbej? Nice. Pojď, Ryso, dáme si solo. Kámo, to jsme tady fakt my. Já chci být modrý. Teď to bude solo na Bed Wars. Jo, víte co? Jdeme na SGčka. Takže my jdeme na SGčka, za chvilku se vám ozvím. OK, lidi. My jsme teda na SGčkách, já jsem tady určitě v utajení. No, doufám, že se nikdo nepřijde a nepozná mě. No, každopádně my jdeme teda na tom. Ryso, zahrám si prosím tě Bad Boss. Jdeme spolu v týmu. Ano, jsme spolu v týmu, doufajme. Budeme žlutí. Tak nebudeme. Budeme zelení. Jo. Že jsme zelení. Já jsem teď zkoušel dát. Jestli není železo na ostrově, jdu se zabít. Dej mi bronzy, já jdu pro irony. Tři bloky. Pojď mi toho naházet jinam, než k tomu generátoru. Já taky koupím sobě nějaký bloky, nějaký věci. Já mám tyto 8 bloků? Ne, oni tam se nám dostavili modří. Pošli, tak půjdeme tady k těm ironům. Mně se nechce držet ten šift. Když se vám nechce držet shift, Salvir vám vždy pomůže. Dávej tam ty bloky. Ale oni jak mě tady uvidíjou, tak sem půjdou automaticky taky. Aby mě mohli zabít, protože vidíjou, že nemám žádný věci. Jaký bloky mám koupit? No jo, jde sem. Buď mu došly bloky, nebo jsem blbej. Ne, on zpadl. Třebuji jedno železo. Jedno! No, on už se... Dobrý, zdrám. Zdrám. Obě staví, jedni budu stavět. Aby nám se nestříleli. No
No a jdou sem týpci. Jsme v prděli. Kámo, tady týpek má knockback tyčku. No tak jsme... Počkej, že jsem teďka něco zprostýho. Že dělají. Jdu sledovat týpky. Víš co, já jdu na lobby, jdu vybrat něco jiný. Nebo víš, víte co lidi, jdeme zpátky na Qplay. OK. Rysa, já už jsme teda na Qplay. Jdu mu poslat party. Dobrý. Rysa je v party a jdeme solo. Pojď sem, čo rozdrtím. Vše ještě směle neřík teda, co ti mám koupit, když vyhráš aspoň jednu hru. Hej já. Hranolky. Já ne, já ti nepůjdu fakt kupovat 23 biče hranolky. Tak nic, to je. Půjdu na benzínku a něco ti koupím na benzínce. Třeba ty taky jenom jistu. Jo, ale ví. Dobrá, jak mu koupím ty taky. Koupíme mu ty taky, ale já nevím, jestli bude budu kupovat. Jestli je totiž schopný aspoň jednu hru vyhrát. Já nemůžu za tebou nahoru. Kamali, já mám hrozně málo CPSek. Já mám třeba pět, šest CPSek, klikám, to je hodně málo. Takže si ta Rysa s tamhle rozbíjí myš. Pojď. Ježišmarja, tamhle to game over. Já tady mám taky game over. Taková nová mapa, tady jsem ještě neviděl. Rysovina, kde ten game over? Ale mně nejde game over. Dobr. Myslíš, že tě pustím? Dobrý den, já chci na návštěvu. Dobr. Do. Ne. Lol. Myslíš si, že jsi vyhrál? Ne, já se spadl na vojdu! A to na dobrice počítá celá ta hra. Nejenom jedna hra. Já se hitoval lukem! Ach jo, jednej. Kolik já jsi zabil? Čau. Já jsem na návštěvu. Proč mě zásujete, pane? A ty nepůjdeš na návštěvu, protože ty mě tam taky nepustí. Zdár, já jsem tady celou dobu. Ach jo, ale ty stále nebude. Teď na mě skáče more. Já jdu vyhazovat moje bloky. Dobře ty! Kde seš? Aha. Zapomněl jsem říct, že kanál Marťas King natáčí úplně stejně jako já. Má tak slabý počítač jako já. Takže mu OBSko taky nejede. Víš, ono tě je vidět, když si stoupneš, kde tě vidět bude. Víš to, že já jsem za tebou. Ne, já jsem spadl do vojdu. Jo, ono to je vlastně dobře, že jsem spadl do vojdu, jinak bys jsem asi prohrál. Já jdu trénovat. Ne, já chci trénovat, pane. Jak má to jednu chápeč? Až mě tak baví, more. Sakra.
Tady se dá jet. A mě se nejde hejba. Ne, já se spadnu do vojdu. Vlastně prostě mačka ten mezerník more prostě jenom. Já tě nenechám vyhrát, jo, Archer. Ty mě nechám vyhrát, tak jo, mý. Jdu se zahrát Archer. Můžu tě hitovat? Jo, můžu. Jo, mám novou enderperlu, čau. Proč máš novou enderperlu? Protože když ji vyhodím, tak ti to dám novou. Prostě já chci novou perlu. Já chci taky novou perlu. Já už mám novou perlu. Tak baví tě zabíjet, prostě já nevím proč. Když se to mě bavilo, tak já jdu ještě jednou. Jo. Aliso. Pojď sem, ty! Pojď! Já ho najdu. Proč se nepor... Kamo... Jak jsi mě střelil ze zadu? Jsi byl přede mnou a střelil jsi mě. Pff, jak... No jo, no. Jsem prostě špatnej, no. Pojď sem. Trefíš se do mě vůbec? Jo, počkej, to je dobrý nápad si dát Golden Headu. Jo, chceš dát do mě lávu? Tak jdem tebe. On mi dal taky, ale. Chceš, ti zablokuju vodu. Nebo zvlášť tu vodu. Jo. Prosím vás, nechtějte vidět, když jsme jednou spolu hráli Bad Wars. Já jsem chcípl a mě jsme popostali. Tam byl týpek byl extrémně špatný a ten Rysa se takhle točil a nemohl ho jitnout. To bylo dobrý. Když mi Rysa půjčuje ten gábel na spojení s tou televizou, tak já vlastně čumím už teďka už jenom na tu telku. Prostě já už, když se podívám na notebook, tak mě to přijde prostě hrozně malý. Dej si tu headu, nebo tě zabiju. Kam já taky hořím. Já taky hořím. Ale já tě zabiju. Žádná vodička nebude. Ok, tak bude, no. Tak takhle dobrýho jsem tě ještě neviděl. Sypni už! A teďka, Ryso, si dáme, že já, prvně, si dáme, že já nebudu moc hitovat mečem. Že já budu hitovat... Že já budu hitovat sekirkou. A potom si dáme
Mečem, ale bez arboru. Jak budeš putovat, budeš putovat. Já taky. Jo. What? Buď se tě mysknu, anebo se to laglo. Nejspíš jsem tě mysknu. Teď se jsem připrav na ty největší bomby. Protože teďka budu já bez armoru. On mě zabije! Ne! Kamu, já mu musím koupit tiktaky. Já mu nechci kupovat tiktaky. No, není to tak dále, jo? Tak dobré. Tak to nejlevnější věc, tak mi tam koupíš. Kamu, mi tě tiktaky, no. To budu asi. Koupíme ti tiktaky. Pojď za mnou, Risa. Pojď za mnou. Jdi z toho. Kde pak jsem? Co ty na to? Stoupneme si vedle sebe a ukončíme video. Že já jsem ti teďka zdrhnul a teďka stojím vedle tebe. Stoj! Tak, teďka stojím vedle tebe. Tak, pokud vidíte, že toto bude tohle videánka všechno, doufám, že se vám to líbilo. Short video, jak jsem Rysovi musel koupit tiktaky, určitě uvidíte. No a takže zatím. Ciao!